Dobrý den, vážení posluchači. Dobrý večer. Dnešním hostem Studia Beta je volební lídr SPD v Pardubicích, bývalý diplomat, politik Jaroslav Bašta. Pane Bašto, vítejte u nás po delší čase. Dnes je to na rozdíl od jiných pořadů, kdy sedíte vedle mě v mikro ve studiu po Skypeu. Je to proto, že díky volební kampani máte plno času. Takže v první řadě, kandidujete jako volební lídr v Pardubickém kraji. Předpokládám, že se do sněmovny dostanete. Co budete jako ve sněmovně mít jako hlavní náplň práce? Čím byste se chtěl zabývat? Dobrý večer vám i posluchačům. A ta odpověď je docela jednoduchá. Zahraniční politikou. Samozřejmě. Ve sněmovně. Ano, ano. Ale protože budu poslancem za Pardubický kraj, tak tam bych samozřejmě chtěl pomáhat tomu kraji s jeho největšími problémy, které tam má, což je doprava a zdravotnictví. Ve spolupráci samozřejmě s příslušnými výbory, ať už rozpočtovým, hospodářským a případně zdravotnickým. Takže to je tak zhruba o tom, jak si představuju svoji působnost v případě, že budu zvolen. Vy máte v práci ve sněmovně samozřejmě zkušenosti, protože jste tam už před lety byl. Zeptám se proto jinak. Budete mít po vašem zvolení případném v kancelář poslaneckou v Pardubicích a budete spolupracovat s pardubickým klubem SPD? Samozřejmě to jinak ani nejde. To je jako poslanecká kancelář musí být v tom kraji, za který byl příslušný poslanec zvolen. A budu se snažit, aby ta kancelář byla taková, aby umožnila setkávání a další aktivity právě pro členy SPD, pro místní klub. Vím, znám vás hodně dlouho, sledoval jsem vás od začátku vaší politické kariéry hned po 90. roce a v podstatě i předtím, takže vím, že jste velmi pracovitý člověk. Budete v tom své kanceláři v Pardubickém kraji, budete občas nebo co nejčastěji, nebo si tam budete sjednávat schůzky, abyste pomáhal tomu pardubickému kraji tam? To je samozřejmé. Navíc ještě ten harmonogram práce poslanecké sněmovny je udělán tak, že existuje jeden týden, který musí poslanec věnovat svému volebnímu okrsku, jak bych to řekl, nebo prostě volebnímu kraji. Ano, ano. A tohle samozřejmě budu dodržovat. To je jako, neumím si představit, že bych to nedělal. Já taky ne, abych se vám přiznal za tu dobu, co vás znám. Ale zeptám se ještě jinak. Jste poměrně známý člověk, ví se o vás, že jste velmi vzdělaný člověk, velmi zkušený, co se týče zahraniční politiky samozřejmě. Byl jste velvyslancem v Moskvě, velvyslancem v Kyjevě, nebo jste byl ještě někde jinde? Ve střední Asii. Dokonce. Takže v Kazachstánu, Kyrgyzstánu a Turkmenistánu. Takže mám zkušenosti a potom jako náměstek ministra zahraničních věcí jsem v podstatě měl na starosti tu východní polovinu země koule. Takže mám zkušenosti jako i z takových zemí, jako je Indonésie, Thajsko, Afganistán, Irák a tak dále. Teďka se zeptám trošičku pod pásovku, nezlobte se na mě.
Kdyby se SPD velice dobře umístilo ve volbách, to znamená, kdyby získalo 15% minimálně plus další, čím více, tím lépe, a nebylo by možno bez SPD sestavit koalici, tak předpokládám, že by SPD tu koalici se utvořilo s hnutím ANO za případné pomoci třeba KSČM, protože si neumím představit, že by koalici s SPD šlo do koalice s Pirátostanem nebo ze Spolu. Ale kdyby to takhle všechno dopadlo a vy byste se stal ministrem zahraničí, pane Bašto, byla by politika České republiky vůči té východní Evropě a východním zemím, především vůči Ruské federaci, tak nevstřícná, nepřátelská a pro Českou republiku zabíjející, jako tomu je dosud, nebo byste se to snažil změnit tak, aby se vztahy narovnaly? No tak pokud to vezmeme takhle hypoteticky, tak bych se to samozřejmě snažil změnit, tak jako jsem to dělal, když jsem byl jak velvyslancem, tak náměstkem ministra zahraničních věcí. Takže jako v tomto případě bych navázal na ty pozitivní zkušenosti, které byly z doby třeba vlády Miloše Zemana a vlastně i později, že jo, ono se to změnilo až někdy k tomu, jak to vypadá teď, až někdy po tom roce 2014. Ano, ano, ano. Zajímalo by mě ještě jedna věc. Vy jste byl velvyslancem v Moskvě v době, když vládnul už Vladimír Putin. Setkal jste se s Vladimírem Putinem někdy a hovořil jste s ním jako velvyslanec? Znáte se s Putinem? Ano. Abych pravdu řekl, tak já jsem tam přišel půl roku poté, co on byl tedy zvolen prezidentem, protože on od nového roku 2000 byl vlastně jako tehdejší předseda vlády odstupujícím prezidentem Jelcinem jmenován jeho nástupcem a pak proběhly řádné prezidentské volby, kdy tuším byl zvolen někdy na konci března a já jsem se s ním poprvně viděl v listopadu téhož roku, tedy 2000 a pak pravidelně při těch akcích, které tam byly každý rok v červnu, kdy tam probíhal takový svátek, který měl více názvů, ale jeden byl stejný, prostě byla to oslava Ruska, jeho regionu a dalších věcí. A samozřejmě jsem ho viděl, když tam byli na návštěvě buď premiér nebo potom prezident Klaus a další. Takže jako ano. A sleduju ho celou dobu, ten vývoj, který je tam jak v té politice, tak vlastně i jeho osoby. Další taková otázka, jaké máte vztahy s Vladimírem Putinem? Je to velice důležité, protože co si budeme povídat, vztahy států vytvářejí osoby, které se znají z těch dvou států, takže když jsou dobré osobní vztahy, tak bývá i lepší politika státu vzájemná. Tak jak se vy v podstatě, jak vycházíte s Vladimírem Putinem, jaké jsou vaše vztahy? Tak on to zahájil na začátku, když se se mnou povídal o tom, jak jezdil z Drážďan do Prahy na pivo a párek. Jo. Takže to byl takový bezprostřední a pak vždycky, když jsme se pozdravili nebo při nějakých dalších věcech, tak to víceméně na to navazovalo. Takže jako já jsem opravdu, pokud šlo o ty
politiky, se kterými jsem se ve funkci nebo na nějakých recepcích potkal, tak jsem vždycky měl ty vztahy velmi dobré. Bylo by to pro naši Českou republiku velmi dobré, kdyby se ty vztahy, které tady Piráti a ODS ústy Řeporyjce Novotného pokazili, že bychom mohli opět díky vám, pokud byste se opravdu dostal na pozici ministra zahraničí, tak bychom mohli opět obnovit naše obchodní, lepší obchodní vztahy s Ruskou federací, protože to je přece jenom ohromný trh. Ano, a jako je třeba říct, že prostě to, co probíhá teď ze strany jak těch politiků, tak konec konců i ministerstva zahraničí, tak je bezprecedentní, protože my máme s Ruskou federací horší, snad horší vztahy než Spojené státy. Konec konců je to vyjádřeno tím, že spolu se Spojenými státy jsme jediní, kdo je na seznamu zemí, které nejsou vůči Ruské federaci přátelské. Oni to napsali doslova tak, že jsme nepřátelské země. Ne, to není takhle. Tak jsem to četl. Jsou to diplomati, takže používají termín, že ne nepřátelský, ale nikoliv přátelský. Jasně. Další takový problém je, a vidíme to i na turistech v Praze, naše špatná politika vůči Číně. Máte vy nějaké napojení na Čínu, nebo jak byste se zachoval, co by ministr zahraničí, v otázce navázání lepších diplomatických vztahů a styků s Čínou, protože to je obdobné jako s Ruskou federací? No, dokonce jistým způsobem i horší, protože to, co udělali, tady bych ještě měl vysvětlit jednu věc, protože to, co provedla současná politická garnitura, kupodivu oficiálně v opozici, že jo, ale měli jako evidentně podporu i z ministerstva, Českého ministerstva zahraničních věcí, tak bylo tak to nejhorší, co mohli udělat. Protože třeba pro Ruskou federaci je věc, která patří k těm nejposvátnějším a je to takový základ jejich identity, je otázka druhé světové války ano. A vítězství v druhé světové válce. Ta demontáž sochy maršála Koněva byl prostě políček, který nám jako těžko zapomenou. A pak máme a pokud jde o Čínu, tak Čína, přestože je to tak veliký stát a všechno, tak má také jedno staré historické trauma. A to bylo v 19. století po těch opiových válkách a vlastně pak to pokračovalo i ve století 20. ta snaha tu Čínu rozdrobit. Takže jako v okamžiku, kdy někdo začne podporovat Tibet, začne podporovat takhle oficiálně Tchaj-wan, jako to udělal předseda Senátu, který tam přijel a řekl o sobě, že je Tchaj-wanec. A už jsem viděl i nějakou podporu, která byla těm muslimským Ujgurům. No tak jako dělá prostě to, co to nejhorší, co může, což se mimo jiné projevilo právě u té Číny tím, že například zrušili úplně všechno, co jsou jako v kultuře, co souviselo s Prahou, že jo. No. Takže jako tam nepozvali ani Pražákovo
kvarteto, protože tam slyšeli tu Prahu a viděli tam toho Hřiba. No ono to je taky z celku vidět. Boleslavská Škodovka jsem četl, že bude muset zavírat výrobu, protože jí schází čipy. A kde se vyrábí čipy? V Číně. V Číně. Tak. Takže prostě jako ti politici, kteří se tak hezky tváří, že patříme na západ a že jako Ruská federace a Čínská lidová republika jsou vlastně naši nepřátelé a neměli bychom s nimi udržovat prakticky, jako se tam vozívá, jako neudržovat ani diplomatické styky a podobně, tak ti jako způsobují a způsobí časem kolaps naší ekonomiky. No, oni si to vůbec ty lidi neuvědomí, nebo jim je to jedno a o to to je horší. A co se... Ale jako já bych řekl, že v tomhle případě prostě oni se snaží o to, aby Česká republika neměla přímé obchodní vztahy s těmito dvěma zeměmi, abychom tam, pokud s nimi budeme obchodovat, tak abychom to museli dělat třeba přes Německo nebo nějaký jiný takovýhle stát. Čili oni zastávají zájmy někoho cizího a vědomně poškozují Českou republiku. Já se právě chci zeptat, jestli podle vás, jako zkušeného politika, diplomata, jestli se nedopouštějí v podstatě trestných činů poškozování České republiky. Vždyť to je evidentní. Podívejte se jenom, kolik z českých zaměstnanců, protože jsou tam i cizinci, ale kolik českých zaměstnanců je ve Škodovce, a jestli ty vztahy se nenarovnají, no tak Škodovka za chvilku nebude mít z čeho vyrábět, protože ty čipy zkrátka z Číny nemusí dostat. No ale to jste řekl jenom půlku toho, co výlet Tchajvance způsobil. Jako Škodovka neprodává, protože prostě Číňani jsou hrdí. Ano. A jsou to vlastenci, tak prostě přestali kupovat vozy Škoda, které se vyrábějí v Číně. Přesně tak, tam dokonce ta výroba hrozí, že skončí. Ono to je, pane Bašto, vidět o tom, co jste mluvil o tom vlastenci, to je naprostá pravda, protože jsem se také dočetl, že Čína, čínští turisté ročně měli oblíbený destinace, je Praha byla z jednou z těch destinací oblíbených, tak nám sem ročně před tím extempore přinášeli až 3 miliardy korun na naše peníze. Ano. Teď tady není nikdo. Patřili k jedním z turistů, kteří tady utráceli nejvíc. Ano, přesně tak. Další, co bych se chtěl zeptat, podle vás, takhle, když byl pozván čínský prezident Xi Jinping do Velké Británie, tak on udělal zajížďku za svým přítelem, prezidentem Milošem Zemanem, a přijel do Prahy. Na popud Kalouska tehdy a TOP 09 a podobných idiotů ho vítali nenávistné výkřiky a mávání dětí, kterým dali do ruky tibetské vlaječky. A dokonce Miroslav Kalousek se do té tibetské vlajky zahalil. Takže vypadal jako obraz Mariany. Ano. Tak a přitom, když potom přijel do Velké Británie, tak královna Alžběta od dob své svatby poprvé vytáhla zlatý královský kočár, poprvé ano. od své svatby, aby ho provezla slavnostně jásajícím Londýnem. Jak vysvětlujete tohle ten nesmysl Kalouska a podobných idiotů, protože se to jinak nedá říct? Ano, tak jako prostě ideologie většinou zatemňuje rozum, že jo. A v jejich případě je to úplně jasné. Ale to nejsou sami, že jo, to jsou i naši novináři,
protože se stačí podívat na to, když srovnáte návštěvy Číny ze strany Angely Merkelové, Emmanuela Macrona a další. Merkelová byla v Číně 16krát. Miloš Zeman tam byl 6krát a Miloš Zeman je kvůli tomu napadán, že je to ruský a čínský agent a že je to jako nás tahne na východ a takovéhle věci. A o tom, že tam teda jezdí německá kancléřka, francouzský prezident a že jsou tam každoročně a že mají vynikající vztahy, o tom je ticho a nikdo o tom tady vlastně nepíše a nemluví. Protože mně to připadá, pane Bašto, já teda nevím, jak vy, ale mně to připadá osobně, jako když ti hlupáci, kteří takhle vystupují, tak slouží podle notiček někoho, kdo jim to nadiktoval. Protože aby takhle vědomě škodili České republice, tak to je přece vlastizrada. Jako tam je... Někdy se, když čtete ty články a čtete ty reakce, tak se z toho dá docela dobře odvodit to, v čí prospěch to dělají. A pak by možná bylo dobré se podívat po toku těch peněz, jestli náhodou to tam není takhle napřímo. Přesně tak. Protože to je takový starý pravidlo, které před druhou světovou válkou měli, jako hudebnili, zveršovali Voskovec s Verichem a Ježkem, a tam mimo jiné zpívali, že takovéhle blbosti, takovéhle věci lidi mohou dělat buď z blbosti, nebo za cizí peníze. Ano. A protože jako doba pokročila, tak já bych spíš věřil na ty cizí peníze. Já taky, přesně tak. Teďka další otázka zní, kdybyste byl tím ministrem zahraničí, a já bych si to moc přál, protože by se mi to poslalo poprvé, že bych měl mezi kamarády ministra zahraničí, zatím se mi to nepodařilo. Tak jak byste se snažil napravit ty vztahy s Čínou? Jakým stylem, jakým způsobem by se to dalo napravit? To též platí i Ruské federaci. Jak by se to dalo napravit? No, pomalu a obtížně. Protože ta propast je příliš hluboká. Ale jako v diplomacii ale platí, že nastávají situace, ve kterých se může ocenit i dobrá vůle. Tak půjdeme teď na jiné téma. Vy kandidujete a je mezi v podstatě už zaběhlý systém volebních kampaní SPD je kontaktní kampaň, to znamená setkávání s lidmi. Kdy vás teď ještě do voleb mohou lidé uvidět a zdali se taky s těmi lidmi na těch mítincích zastavíte osobně a popovídáte si s nimi a tak dále. Tak kdy by vás lidi kde mohli, jako občané České republiky samozřejmě, kdy by vás mohli osobně vidět a popovídat si s vámi? Teď to bude vlastně v sobotu, kdy pojedeme i s lidmi, kteří mi v té kampani pomáhají, s těmi lidmi, kteří jsou z toho klubu SPD, tak pojedeme do Chrudimi a zřejmě i do Hlinska v Čechách. Potom 30. září budu vystupovat v Pardubicích na letišti na konferenci, která je věnována 11. září s tím, že je to tedy 20 let poté a že je to varování, poučení. Tak.
A při té příležitosti vždycky tam máme petiční stánek. Jinak jsme tam samozřejmě už měli jarmark a byl tam kamion, což bylo minulý týden v pátek. Takže to už jako první část té kontaktní kampaně máme a teď chystáme samozřejmě druhou. Já se snažím o to, aby každá takováhle akce, když je to možné, tak byla oznámena inzerátem v novinách těch pardubických. Další věc, která by mě zajímala, teď nedávno, myslím, že včera, bylo výročí podepsání Mnichovské dohody. Ono se říká, že to bylo 29. na 30. září. Ono to bylo upečeno 21. září. Tam se to upeklo a potom se to oficiálně uzavřelo. Pane Bašto, nepřipomíná vám to, o čem jsme se teď bavili ve vztahu k Ruské federaci a k tomu a ve vztahu Evropské komise k naší republice, nepřipadá vám to velmi podobné tomu, co se tehdy dělo v tom 38. roce? No, já pokud jde o vztah Evropské komise k České republice, ano. Tak tam bych řekl, že je to horší, protože ten vztah trošku připomíná to, co se stalo 15. března 1939. Oni se k nám chovají jako k protektorátu. Je to naprosto nebývalá záležitost, protože, já nevím, jestli jste si toho všimnul, paní eurokomisařka Jourová, dokonce tedy místopředsedkyně Evropské komise, se nechala slyšet, že prostě není možné, aby vznikla vláda ANO a SPD. To, že Evropská komise nikdy nebude akceptovat, neřekla přímo, že to nepřipustí, ale ta temná pohrůžka pod tím byla. A jako otázka zní, jestli si vůbec uvědomuje, co je zač. Není nikým volená, je to úřednice. A takovéhle výpady vůči demokratickým politickým stranám jí prostě nepřísluší. Ale nejenom to, to je o toho horší. Je, samozřejmě to vím, ten její výrok, to je všeobecně známé, ale mě to připadlo, a teď se ptám, jestli taky jenom mě, nebo jestli jste to taky tak vnímal. Teď si maně vzpomínám, že když přijel Chamberlain z Mnichova, tak mával papírem a říkal, zachránil jsem světu mír, ale už předtím řekl, proč podepsal, kdo z těch občanů Spojeného království zná nějaké malé Československo. Kdo z občanů Velké Británie nebo Spojeného království by chtěl trpět válkou za tak malý neznámý stát? Není to, bylo to urážející. Když jsem to četl tehdy už jako kluk, tak to bylo urážející. Není to vyjádření paní Jourové přesně z tohohle toho nenávistného nadřazeného kadlubu? Samozřejmě. A tam jako historik si neodpustím takovou jízlivou poznámku k tomu Chamberlainovi. Víte, ten papír, který mával, to nebyla Mnichovská dohoda. To byla dohoda o neútočení mezi Velkou Británií a Hitlerem. Ano. A to je možné, je možná dobrý připomínat, protože nedávno nám tady jako byla dlouhá kampaň o paktu Molotov-Ribbentrop a teď připomínali, jak teda 17. září 1939 Sovětský svaz
zaútočil na Polsko a sešli se teda s Německem na té hranici někde uprostřed, což mimochodem byla hranice, která Ruska, carského Ruska před první světovou válkou. No, ano, takže... ano, to byla ta smlouva a oni to ten pakt Molotov-Ribbentrop pořád odloukají, ale že byl Sovětský svaz tehdy poslední evropskou zemí, kdo to podepsal. Kdo s Německem podepsal smlouvu o neútočení, tak ano. A v tomhle případě, jako je třeba připomenout, že první, kdo měl smlouvu o neútočení a o spolupráci s Německem již v roce 1934, tak bylo Polsko. Polsko, přesně tak. A navíc ještě Polsko, ještě 24. srpna Beckova vláda žádala hlavní stan Hitlerův o tom, aby se dohodli na společném útoku proti Rusku. Nabízel Polsko svou armádu na společném útoku proti Rusku a přitom už se houfovaly německé hordy na hranicích Polska. Takže na tu notu toho Becka ani Hitler neodpověděl, nereagoval, že? No. Tak zeptám se ještě v této souvislosti na další věci z té mezinárodní politiky. Teď se dostala do problémů Francie, je to hlavně ekonomicky, ale ono to je i politicky a v souvislosti s existencí NATO. Velká Británie, Spojené státy a Austrálie udělali takový trojstátní pakt. Smlouvu. No, trojspolek nebo trojdohodu. Přesně, no. Trojspolek, trojdohodu. Je třeba si vybrat, která, že jo. Ano. Já bych jako možná používal trojspolek. Trojspolek. Ten to nakonec prohrál. Ano. A pane Bašto, není toto všechno. Jedná se o jaderné ponorky, protože Francie měla dělat podle smlouvy ty klasické dieselelektrické. Spojené státy nabídly jaderné ponorky a já jsem se dočetl někde, že i Francie by je dokázala vyrobit. Ano. Nicméně, vy jste zkušený politik, diplomat. Není toto všechno, tento trojspolek, jak jste správně prohlásil, určen jako vyhrůžka Číně? Ano, tam jako nemůžete o tom mít vůbec žádné pochybnosti. Konec konců Čína na to reagovala tím, že jako vyjádřila politování nad tím, že tyto tři státy zabředávají do stereotypu studené války. Ale jako je to v podstatě americká reakce na tu ostudnou prohru v Afghánistánu. Jo, a mimo jiné to znamená, že já jsem o tom psal komentář, který měl název Zapomeňte na NATO, válčit se bude v Tichém oceánu. A to je přesně tenhle případ, protože jako bych četl jsem některé komentáře, které byly docela v tomto ohledu zasvěcené, které říkají, že prostě je to mimo jiné buď částečný, nebo chvilkový, dočasný, nebo trvalý ústup Spojených států od toho, že by nadále dělali toho světového četníka. A mimo jiné to znamená, že prostě je přestává zajímat NATO jako takové, to znamená evropští členové NATO, protože se soustředí teď na Tichý oceán a budou se snažit brzdit čínskou expanzi. Protože na druhou stranu je zase pravda, že Čína
už začíná mít své první vojenské základny třeba v Africe. Ano, že jo? Ano. Takže jako je to tahle reakce a tam je ještě jedna věc, o které se moc nemluví, a to je, že ta prohra Spojených států v Afghánistánu tak byla mimo jiné způsobena tou spoluprací Talibánu s Čínou. Konec konců Čína dnes se zavázala, že bude investovat do poválečné obnovy a chce za to akorát ty měděné a další doly, které v Afghánistánu jsou. Takže jako to je... A proto ten AUKUS, že jo? Ano, AUKUS. Austrálie, Spojené království, Spojené státy, to je všechno z té angličtiny, a ta zkratka, a bude se jako ty ponorky jsou samozřejmě namířený právě proti Jihočínskému moři, proti tomu, jak tam Čína buduje ty umělé ostrovy, aby rozšířila své teritoriální vody a další záležitosti. Takže tam vzniká pokud jde o Ruskou federaci, tak válčit s Ruskou federací by měli, když tak, jenom evropští členové NATO. Tak to jsem se právě chtěl zeptat, jestli, protože Američani měli enormní zájem na to, aby rozpoutali konflikt, horký konflikt s Ruskou federací, protože Rusko to je už několik set let vlákavý krajíc, ze kterého by si Západ chtěl ukousnout co největší kus. A navíc tam je ještě dlouhodobá tradice britské politiky, ano. Protože britská politika se vždycky bála toho, aby nedošlo ke zblížení na té pevnině, nedošlo ke zblížení Ruska a Německa. Německa, to se bál už Churchill. Pane Bašto. Ještě předtím. Ještě předtím to bylo, ano. Ještě před první světovou válkou. Ano. Zeptám se. A já bych ještě to dokončil. Ano, a Francie byla podražena, ale v tomto případě jako tak trochu platí, že je to karma, protože v roce 2015 Francouzi nedodali Ruské federaci dvě vlastně zaplacené, objednané a zaplacené lodi pro ty vrtulníky, ty mistrály. A na základě těch sankcí. A teď to dostali, a to bylo ale jenom, jestli se nepletu, pár desítek miliard dolarů. Zatímco tohle jim vyfoukli obchod za 100 miliard. Tak jo, oni ty... A o práci se bude muset tak trochu strachovat 250 tisíc francouzských dělníků. Oni ty mistrály nakonec se k tomu Ruské federaci dostali, protože oni je prodali za pár halířů, nevěděli se toho zbavit, oni museli vracet Ruské federaci ty pro vyplacené peníze. Já nevím, komu to prodali, myslím, že někomu tady Egyptu, ano. A ten to potom Rusku zase pronajal, jakoby. Ano. Takže tak, ty vrtulníkové lodi. Ale zajímala by mě jiná otázka, pane Bašto. Kdysi prohlásil už prezident Donald Trump, že NATO je pro Spojené státy příliš drahé a neefektivní a že by jej nejradši zrušil nebo vystoupil z toho NATO Spojené státy. Následně nedávno
z politického hlediska nedávno, Macron prohlásil, že po porážce v Afghánistánu, že NATO je Moskově vyprázdněné. Jo, nebo něco v tomto smyslu, že zkrátka ano. Tam jsou lidé, kteří moc nepřemýšlejí. Nezdá se vám, že Spojené státy odepsali NATO a že v podstatě NATO nebo na skupině států zorganizovaných v NATO, protože to je nesklonné, abych byl správný Čech, tak že tomu zvoní hrana? Jako je to jedna z možností. Ono to totiž vypadá, že Donald Trump tím pouze vyhrožoval, zatímco jako Joe Biden to se rozhodl, že tu politiku naplní v praxi. A ono celkem, já jsem pak ještě sledoval, když tohle prohlásili, ty tři, ten trojspolek, co teda chystají a jak to má vypadat, tak mě docela zajímalo, jak na to budou reagovat Rusové. Ruské ministerstvo zahraničí nebo prostě ty politici. A na rozdíl od Číny, která to vzala okamžitě jako nepřátelský akt zaměřen proti ní, proti jejím zájmům, tak Ruská federace zůstává zdrženlivá s tím, že teda počká, jak se to vyvine. Takže jako i z toho se dá odvodit, že Spojené státy v té své politice, ve které jako na východě zadržovali Čínu, na západě, myslím, jako z tohohle hlediska, v Evropě Ruskou federaci, tak se zatím budou soustředovat jenom na toho perspektivně nejnebezpečnějšího nepřítele, což je Čínská lidová republika. A tu Ruskou federaci a nějaké prostě věci kolem nechávají právě na evropských spojenci. A tam je to, že jako na tom východě mají Spojené státy velkou obavu o Tajvan, protože za této situace se opravdu nedá vyloučit, že si Čína tu vzbouře. Oni Tajvan považují za vzbouřenou provincii, takže si tu vzbouřenou provincii zase vezme zpátky do své náruče. A tady v Evropě by podobnou roli mohli, se bojí, že by takhle mohla po tomto příkladu Ruská federace naložit s Ukrajinou. Já si to nemyslím, já si myslím, že maximálně, jak ukázalo to hlasování lidí z Donbasu, kteří jezdili volit do Ruské federace a mají ty pasy Ruské federace, takže vlastně se Moskva spokojí s tím, že k tomu Krymu přidá to Novorusko, ten Donbas. Ano. A Luhansk. Ještě jedna věc by mě zajímala z toho geopolitického hlediska. Jedním z nejvíce rozvíjejících se států nebo zemí, teďka nemám na mysli jenom ekonomicky, ale i co se týče počtu obyvatel, tak je Indie, která velmi brzy předčí v lidnatosti i Čínu. A jak se staví Indie, která je známá s tím, že oni mají velmi dobré vztahy s Čínou, jako dvě největší země světa, a tak navíc Indie je jaderná velmoc.
nebo ne velmoc, ale stát s jadernou pumou. Ano. Jak se patří do jaderného klubu, ano, stejně jaderné... jako Pakistán. Ano, že? Ano, ano. A Čína. A Čína, samozřejmě. Jak se staví k tomu, k této hrozbě proti Číně v podstatě právě Indie? No, ono, jako když uváděli ten AUKUS, jako ten trojspolek a jeho účel, tak se nehovořilo jenom o Tichém, ale také o Indickém oceánu. Ano, právě proto se na to ptám. Protože jako pokud jde o Indii a některé ty další země, tak tam tradičně ještě z 19. století zůstává velmi mnoho zájmu právě Velké Británie, Spojeného království. Ale ono tam je také v Indii velmi velká averze vůči Anglii a tady jako Spojenému království Velké Británii. Je tam poměrně velká averze, protože si lidé tam pamatují, jak se k ním Angličani za desetiletí. Ano, to je kolonialismus, že jo, a konec konců jako Indie se ho zbavila někdy v době, kdy my dva jsme se narodili, takže to zase není tak dlouho. Ano. Jdeme na jiné téma. Hrozí, SPD dlouhodobě varuje před tím, že tady dochází k islamizaci Evropy. Já jsem dneska, pane Bašto, četl percentuální hustotu, abych tak řekl, hustotu muslimského obyvatelstva v jednotlivých státech Evropy, kde se uvádí, že pokud ta hustota dosáhne 20%, tak ten stát je za nějaký velmi krátký čas plně islamizován. Za dvě generace, ano. Maximálně. Ano. Jak se stavíte vy osobně v rámci SPD k problému přijímání migrantů? Víme o tom, že Pirátostan a Spolu a tyhle ty všichni, to jsou vítači, ti by tady pan Bartoš ten tvrdil, teď to popírá samozřejmě, ale existují na to důkazy, že by mu nevadilo, kdyby byla Evropa islámská. Jak vy osobně se stavíte k tomuto problému a jak se k tomu budete stavět jako politik zvolený za SPD? Tady je to naprosto jednoznačné a jinak se to ani nedá. Nulová tolerance k ilegální migraci. A nulová tolerance k ilegální migraci v podstatě znamená nulová tolerance k islámským migrantům. Protože oni jako nepřicházejí jinak než bez těch papírů. Ale jak tomu zabránit? Snaha Evropské komise a snaha států Evropské unie, konkrétně třeba i Itálie, tak ta je, Řecka, protože ty státy jsou nejvíc, v podstatě se prohýbají pod náporem těch migrantů a dělají tam šílené věci. A ti už poukazovali na to, že těch migrantů je hrozně málo v zemích V4 a že by si je měli teda hodně vzít. Jak se tomuto tlaku z Evropské unie a z Evropské komise bránit, pane Bašto? No, nepřistoupit na to. Oni ještě nemají evropskou armádu, aby nás k tomu mohli donutit. A ještě bych chtěl říci, že pokud jde o ty migranty, tak tady je zapotřebí, aby zase nebyla používána politika dvojího metru. Já jsem to říkal i při tom vystoupení v televizi. Podívejte se. Z Iráku lítají letadlem do Minsku migranti, mimo jiné teď i Afgánci, že jo, Iráčani a další. A potom jdou na hranice s Polskem, Litvou a Lotyšskem a překračují ty hranice. Všechny tyto tři státy vyhlásily
vlastně mimořádné opatření na hranicích, nouzový stav. A každého migranta, který ilegálně překročí hranici, tak zatknou, internujou a pošlou zpátky, deportujou. Jak to, že se tohle neděje na tom jihu? Já jsem to vysvětloval tím, že jakoby to měla Evropská unie, Evropská komise, co nejrychleji sjednotit, protože potom je jenom jedno jediné vysvětlení. Prostě když ti migranti použijí cestovní kancelář Alexandr Lukašenko, tak neplatí pašerákům lidí a neplatí na ty pašeráky napojeným neziskovkám. A takže jako pokud Brusel chce, aby pokračovala migrace přes Středozemní moře ilegálních migrantů právě tou spoluprací organizovaného zločinu se stejně organizovanými neziskovkami, tak pak vyvstává podezření, jestli by nebylo dobré tam sledovat stopu peněz mezi těmito třemi subjekty. To znamená mezi organizovaným zločinem, neziskovkami a konec konců Bruselem, že jo, ústředím Evropské unie. Ano. Ano, protože zatímco tady oni nadávají Řekům, že stavěli plot, tak ty ploty staví ty pobaltské země, pobaltské státy, a nic se neděje. Ještě na to dostali dotace z Evropské unie. Tak. A konec konců plot teď v jedné spolupráci staví Maďarsko s Rakouskem. Ale bez dotace Evropské unie. Ale bez dotace. Ano. Protože tam už jsou ty peníze, že jo, na ty migranty. Ano. Zaplacené někomu. Tady je ještě problém další. Před přestávkou bych se ho rád dotkl. Polsko a Česká republika mají velký problém vzájemný a to je ten důl Turov. Já jsem dokonce četl vyhlášení nějakého polského ministra, že v případě, že Česká republika, která proti tomu brojí, protože to ten důl bere spodní vody z České republiky, takže zvažuje, že ukončí členství ve V4. A druhá věc, kterou bych rád od vás slyšel vysvětlení, Evropská komise, Evropská unie dala Polákům za rozšiřování tohodle toho dolu Turov poměrně velkou pokutu, kterou ale neplatí České republice jako postiženému státu, ale přímo do Brusele Evropské komisi. Jak je tohle možné, pane Bašto? No, protože Evropská komise žije z toho, že ty peníze přerozděluje, že jo. Takže mě docela pobavilo, že i ti politici regionální, kteří jinak mají s Evropskou unií dobré vztahy a uznávají ji, tak se nechali slyšet, že by, když už teda Poláci začnou platit ty pokuty, takže by se to mělo automaticky převádět do České republiky, aby se zabránilo tomu, protože tam, jak jsem si o tom čet, tak tam je několik momentů, které vadí. První je ta ztráta těch spodních vod, kdy teda tam někde kolem Hrádku nad Nisou a všude tam vysychají studny. Druhá věc, která je tam, tak je samozřejmě hluk a prašnost různě, no, jako znal jsem, jak vypadalo před lety v 70. 80. letech Mostecko nebo 60. Takže to je velmi, velmi podobné. Proto chápu
ty české protesty. Na druhou stranu Poláci se nechali slyšet, že tenhle, tam nejde jenom o důl, tam jde hlavně o elektrárnu, že tento důl a ta elektrárna jsou, hlavně ta elektrárna je z hlediska polské ekonomiky a polských zájmů klíčová a že v tomhle někdy neustoupí. Zatímco jako my se chystáme na to, že se pomalu zdraží energie tak, že podle některých ekonomů se 3,5 milionu českých občanů propadne do energetické chudoby a bude třeba, aby si mohli rozsvítit a podobně, tak bude třeba jim to dotovat podobným způsobem, jako se teď dotuje bydlení. K tomu se ještě dostaneme po přestávce. Tam mám ještě další témata, o kterých bych se s vámi chtěl povídat. Teďka, jestli dovolíte, já bych jenom, protože jsem to slíbil, tak je, vážení přátelé, 30. září od 16 hodin na Václavském náměstí na Můstku se bude konat shromáždění občanů k připomenutí podpisu Mnichovského diktátu. Název je, co vám říká Mnichov 1938 a zrada spojenců tehdy a dnes. Bude vystupovat europoslanec SPD Ivan David, Lenka Procházková, což je sympatizantka za SPD, historička Marie Neudorflová a potom je tam Eva Novotná, myslím, že ne základnám, a je tam potom Josef Skála, který tady bude příští týden u mě v rádiu. Takže vy, kteří budete mít toho 30. září, pořádá to přesně tak, ano, nezákladnám a alternativa Zdola a další, tak se tam běžte podívat, protože jsou to všechno velice moudří lidé, kteří k tomuto tématu asi stejně jako historik Jaroslav Bašta mají co říct. Takže asi tohleto jsem chtěl jenom vzkázat, jak jsem to slíbil pořadatelům. Tak, pane Bašto, máme 20. Ano. hodinu, tak si dáme 4 hodinky přestávky, zůstaňte mi připojen. A po přestávce ve 8:45 si budeme povídat o dalších tématech. A vy, vážení přátelé, můžete na pana Baštu psát SMS-kami dotazy, případně na telefon 731 720 756 a ve 8:45 i přímo do vysílání volat. Pane Bašto, za 4 hodinky se budu velice těšit na další pěkné povídání. Já taky, děkuju. Máme po přestávce. Já volám pana Jaroslava Baštu, slyšíme se? Slyšíme. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Měl bych, pane Bašto, na vás otázku, takovou zvláštní. Já jsem si nedávno přečetl vyjádření pana Jurečka z KDU ČSL, že by dluh, státní dluh, měli hradit důchodci, protože by měli se obětovat za budoucnost a příští generace, takže by měli být skromnější a nepožadovat vyšší důchody. Přičemž dneska už je řada důchodců na tom finančně tak špatně, že mrznou. A dokonce jsem si tam přečetl, že velká část důchodců, především osamělých důchodců, protože když jsou dva, tak to přece nějak ty dva důchody uplatí, ale takže nejsou schopni uhradit bydlení vlastní a jsou odkázáni na odchod do státních domov důchodců a takových zařízení. A ubytové na podobné záležitosti. Jak se díváte na pana Jurečku, prosím vás? No, pokud tohle řekl v rámci předvolební kampaně, tak jako budu trochu pochybovat o jeho smyslu pro politiku a
A o čem nebudu vůbec pochybovat, tak je to, že nemá sociální cítění. O KDU ČSL se tvrdí, aspoň to tak bylo kdysi, že to je strana pro ten věřící a on v podstatě teď jde proti těm, kteří ho volejí, to znamená především starší věřící lidé. Umíte si ano. to vysvětlit? Já ne. Já jsem to nečet, ale pokud tohle bylo to na mainstreamu. Tak jako asi nechce do sněmovny. Ano, tak to mohl vyřešit tím, že nekandidoval. Že jo. Ano, ale psali to na mainstreamu, jsem se dočetl, samozřejmě. Ano, ano. Hmm. Jo, takže to je takový, jako, no, já si myslím o lidech, kteří vyzývají jiné, aby byli skromnější svoje, no. Hmm. A není to nic pozitivního. Protože pokud jako se takhle ozývá, no, tak by měl jít příkladem. Další dotaz, který bych měl na vás, ještě než dám prostor, můžete psát SMSky a i volat, vážení přátelé. Tak by mě zajímalo váš názor na to, že dneska naše česká armáda by se měla přeorientovat z expedičního sboru na tradiční způsob konvenční války právě vzhledem k situaci na pobaltsko-ruské hranici a na té novoruské a ruské hranici. Tohle to vyšlo z ministerstva obrany. Jak se na to díváte, pane Bašto? Ano, tak jako samozřejmě, že česká armáda by měla splnit to, co jí přikazují zákony a její účel. Měla by se soustředit na to, aby byla schopná ubránit teritorium České republiky. Tak teďka proti jakémukoliv napadení. Ano, ano, ano. Ono s tím souvisí úplně jasná otázka. Já jsem se nedávno dočetl, že naše armáda je tak malá a tak nevýkonná, že by ubránila v případě napadení, a teď mám na mysli konvenční válku s konvenčními zbraněmi, že by dokázala bránit území Středočeského kraje pouze, a to ještě po dobu maximálně 14 dnů. Přitom česká armáda tady dělá nákupy za 100 miliardy a je takhle v podstatě na nic. Jak to vidíte? Mělo by se s tím něco dělat? Jak to vidíte vy osobně a jak na to kouká SPD? No tak samozřejmě, že by se s tím něco dělat mělo a taky se s tím něco bude muset dělat, protože ta situace bude taková, že podle některých vojenských analytiků se dá předpokládat, že někdy kolem roku 2030, zejména pak v západní Evropě, vypuknou poměrně rozsáhlé nepokoje a občanské války, že jo, někteří dokonce rovnou říkají, že to začne na jihu Francie, kde dneska už jako muslimové jsou součástí obecních zastupitelstev a pomalu tam dochází k islamizaci celých regionů, potichu, nenápadně. No a prostě v okamžiku, kdy třeba vyhraje Marine Le Pen a uvede do praxe to, co celou dobu říká, no tak bude zapotřebí asi se snažit o to, aby Francie zase byla jednotná a dobývat ta území, o které de facto přišla. Pane Bašto, a k tomuhle budeme potřebovat, může to, a jako celá ta situace, tak jak jste o tom mluvil, tak nakonec může skončit tím, že v našem západním sousedství
vznikne několik kalifátů. Ano, to a hrozí. My pak budeme mít starosti. Víme o tom, že my tady máme se sídlem v Brně poměrně silnou muslimskou komunitu a pro mě osobně je tragické zjištění, že valná část těch členů muslimů jsou Češi původem. A oni tam, a to uniklo od jednoho bývalého muslima, který to potom zveřejnil, oni na těch svých shromážděních, kde jsou uzavřeny pro nemuslimy, v těch jejich modlitebnách, tak oni tam hovoří o tom, že musí rozpoutat boj proti nevěřícím psům, proti nemuslimům, a tak, jak to učí Korán, takže musí převzít vládu. Hrozí nám tady, podle vašeho mínění, v České republice něco podobného, co se děje na západ od nás, to znamená, že jsou tam útoky na lidi nožem a podobně na běžném denním pořádku? No, nehrozí. Mimo jiné proto, že počet těch muslimů je relativně nízký. To je, já nevím, nakolik se to odhaduje, ale ono to 10 tisíc příliš nepřekročí. V okamžiku, kdyby to bylo 500 000, tak ano. Ano, my patříme ke státům Evropě, které mají nejmenší procento muslimů tady u nás, takže zatím jsme na tom poměrně dobře. Hůř na tom jsou státy, které jich tam mají hodně, například Švédsko, kde už jsou tam v podstatě pouliční boje muslimských armád, gangů proti sobě za použití automatických zbraní a granátů dokonce. Ano, a výbušnin a dalších věcí. Že jo. A jako mě, když si o tom čtu, tak vždycky dokáže pobavit, když si vzpomenu, jak ještě před rokem nebo před dvěma i v našem tisku se publikovaly články o tom, že žádné no-go zóny nejsou, že je to výmysl a podobně. Ale jako ono si málo kdo dokáže uvědomit, jakým způsobem třeba migrace dokáže změnit život. Jako Marian Kechlibar, který poměrně dobře zná Německo, tak asi před rokem nebo před nějakou delší dobu publikoval takovou drobnost, která ale ukazuje, jak se to bude dál vyvíjet, jak to dopadne. Takže v Krušných horách na té německé straně přestávají ve veřejné dopravě pracovat ženy. Protože byly zejména při večerních a nočních směnách byly obtěžovány těmi mladými migranty takovým způsobem, že prostě museli z té práce odejít. Ano. Jo? A takže jako je to, jako když publikovali statistiky z Turecka, že poté, co nastoupil Erdogan, tak pokles počet zaměstnaných žen asi o 25%. Tady je to prostě už dáno jenom tím, že oni vytvoří takové prostředí, které ty ženy jednak zažene do domovů, za druhé jako přestanou se oblíkat, jak jsou zvyklí a tak dál. Ano, to už se... A tohle je v tom Švédsku taky. Mám tady dotaz, nebo dotaz v SMS-ku přečtu. Dobrý večer, přeji všem při výborném poslechu Svobodného rádia. Pozitivně hodnotím, že se pan Bašta rozhodl svoje zkušenosti vlastenecký postoj spojit s SPD. Mám dotaz a sice, jak říkal, zúčastnil se kontaktních setkání s lidmi.
jaká byla účast, vyjadřování lidí ke kampani, jarmarku, atmosféra setkání. Jak to, pane Bašto, hodnotíte? Díky za odpověď, píše paní Marie. Musím říct, že největší dojem na mě udělal právě jarmark, a když už jsem ve Svobodném rádiu, tak se ke mně několikrát hlásili lidi, kteří mě připomínali, že mě znají z toho vysílání Svobodného rádia a že jsou rádi, že teda kandiduju tam u nich a tak. Takže je vidět, že to vysílání má svůj dopad. Děkuju, to nás těší. Tak je další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Prosím, dotaz. Co se děje na Slovensku? Začíná tam občanská válka? Děkuji za odpověď. Volič čísla 4, tedy SPD, Vašek z Jižní Moravy. Já to neznám do detailu, ale sleduju to. A když jsem poslouchal vyjádření bývalého premiéra Fica, tak který nás varoval, aby jsme si dali pozor a nezvolili podobné psychopaty, jako se to povedlo Slovákům, tak jako mám pocit, že i když tam nezačala občanská válka, tak tam jako vypuklo minimálně cosi jako studená občanská válka. I když to, že jako je taková spousta lidí zavřených, že v tom vězení občas záhadně umírají, tak to o něčem dobrém nesvědčí. Máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapálan, pane Bašta. Zdraví vás Brno, Zdeněk a německý boxer. Už manželka samozřejmě, dobrý večer. Pan Bašta, musím mu pogratulovat skutečně, protože byl na české televizi a nenechal se prostě zmanipulovat a bylo vidět, jak bojovně prostě odpovídá a nenechal se prostě zmanipulovat. Stejně to bylo dobré pan Okamura, to by myslím, bylo včera, vidím, u pana Soukupa, který prostě se tam ošívá, je to chudák, prostě ten Soukup, on chce slyšet jenom ty svoje témata a přesvědčuje prostě, manipuluje ty svoje účastníky, a pan Bašta se nenechal v té české televizi, takže moc děkujeme, pane Bašta. Jo, no, nakonec mi vytýkali. Domek jsem rozvěsil ve spolupráci s SPD prostě reklamy, a je to tedy v takové vesničce, která volí hlavně KDU ČSL, takže pravděpodobně tedy tam nebudu oblíben, ale nedá se nic dělat, prostě stojíme za programem SPD a musíme to prostě vybojovat minimálně 15%. Já jsem té paní z toho SPD, která to přijela k nám věšet, říkal, minimálně 15% musíte dostat. Jinak to není možné. Já takže si to myslím taky a děkuju za to. A děkuju za podporu a jenom ještě bych chtěl říct, že mě nejvíc ze všeho pobavilo, jak jsem na konci byl pokárán, že jsem použil termín, že Piráti chodí práskat na Českou republiku do Bruselu. Práskat je takový expresivní slovo, ale jinak je to pravda. Ano, je to pravda. Přesně jste to řekl. Oni se snaží prostě něco najít a nějakou prostě takovou prasečinu úplně si jako vymyslet. Jo, práskat, co to je? To je normální úplně práskat lidi. To jsou vlastně konfidenti, to je jasný. Ano. Takže děkujeme, ano. Pane Bašta, děkujeme. Skutečně. Jo, já taky děkuji za podporu. Pane Kapal, samozřejmě taky. jistě.
Díky, mějte se hezky, pozdravujte boxera a paní. No, leží mě u nohou a poslouchá, takže je to dobrý. Paní. Paní vám tam leží u nohou? Ne, myslí boxera, on má v hlavě psa. Já jsem myslel, že už mu ležíte u nohou. Krásný večer. Taky, naschledanou, dobrou. Tak, jdeme dál. Teďka tady byl telefon, takže aby mi zavolal někdo, kdo se nemohl dovolat, když bylo obsazeno. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Bašto, zajímalo by mě, jak se budete stavět k otázce nekontrolovatelného přílivu dělníků z chudých zemí z východu. Mám teď na mysli Moldavsko, Ukrajina a tak dále. Rumunsko. Máme jich tady prý 700 tisíc. Jak se na to budete dívat ve sněmovně a co by se proti tomu dalo dělat, aby nám tady tito lidé nezačali páchat trestnou činnost, tak jako to dělají v mnoha případech rumunští cikáni, kteří sem bez jakýchkoliv problémů pronikají ve velkém množství. Ptá se posluchačka Jana. Tak já... Protože vím, jak ty věci jsou, tak momentálně je problém v tom, že v rámci toho, jak byly opatření kolem covidu, tak odsud odešlo 300 tisíc ukrajinských dělníků, kteří občas někde chybí. Ale jako já si myslím, že v tomto případě je to... Není to ilegální migrace, je to pracovní migrace. Měla by být regulována tím, že by neměla jít přes ty některé podvodné pracovní agentury. Jako za spolupráce státních úřadů to mělo trochu vyřešit, že jo, počínaje úřadem práce přes cizineckou policii a další, ale jako realita je taková, že zejména ta mladší generace na některé práce vlastně některé práce nechce dělat. Ty jsou natolik nepopulární, že pokud to někdo má dělat, tak musíme na to někoho přivést. Takže jako musí tam být nějaký kompromis mezi těmi potřebami a tím, jak se k tomu postaví naše firmy. Jako v tomto případě já... Když budu hovořit otevřeně, tak já jsem kdysi napsal, že právě ta snaha o ten příliv těch zahraničních dělníků mě tak trochu připomíná situaci, která byla ve Spojených státech před válkou severu proti jihu. Protože ten sever prosazoval stroje a ten jih ty otroky. A jako my musíme najít ten kompromis mezi tím, že budeme jako zlepšovat ten průmysl třeba 0.2, 0.4, že jo, budeme používat robotizaci a další záležitosti a zároveň budeme muset najít lidi na práci, kterou tady nikdo nechce dělat. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím dechberoucího pana Baštu. A dneska mi to docvaklo, protože že ten Tomio teďka za poslední dva roky tak vyrostl. Protože má kolem sebe nejvíc osobností, bo ostatní politické strany jsou vlastně to je Pogol a Vybrakované, ale jsou skutečné osobnosti, lidské a politické, se nacházejí v SPD. David, Kovza, pan Bašta. A má se od koho učit. A tento to mě jakože tak pracovitý, tak za ty dva roky neskutečně vyrostl. Prostě má od koho učit, fakt to jsou kabrňas, pan Bašta kabrňák úplný. A chtěl jsem se ho zeptat jenom,
jestli zná i osobně supermocného Sergeja Lavrova, který na mě působí neskutečně diplomaticky, jako je zkušený a tak dále, jestli ho zná. A jinak děkuju a fandím, až má hodně hlasů, preferenčně jako Dina, ať udělal, a se dostane na to ministerstvo, ať to napraví všechno, ty škody, co tady na ty. Jinak díky za pěkný večer, já budu poslouchat. Dobrou noc. Díky, dobrou noc. Děkuju. Pana ministra Lavrova samozřejmě znám, měli jsme spolu přátelské vztahy, nejenom když jsem byl v té Moskvě, ale hlásil se ke mně třeba potom, když jsem byl náměstkem ministra a potkali jsme se někde na konferenci. Takže jako a souhlasím s vámi, je to jeden z nejlepších světových diplomatů. Ano, ano, souhlasím taky. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i vašeho milého hosta, pana Baštu. Chtěla bych upozornit na text o směřování vztahů EU-Rusko na stránkách Evropského parlamentu. Jde o text s názvem Doporučení Evropského parlamentu ze dne 16. září 2021. Radě, komisi a místopředsedkyni komise, vysoké představitelce Unie pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku o směřování politických vztahů EU-Rusko. A musím konstatovat, že něco tak nenávistného jsem již dlouho nečetla. Zadlužená a nesamostatná EU se tam o Rusku vyjadřuje téměř jako o svém protektorátu. Zcela nepokrytě a otevřeně mluví o tom, jak se bude vměšovat do vnitřních záležitostí Ruské federace. Strašné čtení. Zdravím, Dagmar. Text je na www.europarlament.europa.eu. Takže, pane Bašto, co říkáte na to, že Evropská komise, Evropská unie už nepokrytě nenávidí Ruskou federaci a všechno, co s tím souvisí? To je jako dlouhodobý problém. Začalo to už před zhruba teď už 2 lety tím usnesením Evropského parlamentu o tom postoji k dějinám, že jo, kdy vlastně označili Ruskou federaci a hitlerovské Německo za ty, kteří rozpoutali druhou světovou válku. Takže já vždycky se zájmem poslouchám, případně se dívám na to, co o Evropském parlamentu píše nebo říká Ivan David, europoslanec, který v sobě nezapře toho psychiatra a ty diagnózy, které má na jednotlivé poslance a na instituci jako celek, jsou naprosto přesné. A to je prostě kombinace paranoje, hysterie a totální hlouposti. Nevypovídám o tom, že Evropská unie je jeden z těch, které se lze označit jako válečný štváč? V tomto případě Evropský parlament, že jo, který ano, není ano. Parlamentem, protože nemá zákonodárnou iniciativu. Víte, co si jako býval v Sovětském svazu nejvyšší Sovět. A jako to bylo v německém parlamentu za Hitlera, kdy to bylo totéž, oni nemohli o ničem rozhodovat a byli tam nastrčení panáci. Aby jako hlásali tu ideologii, že jo, ano, a podporovali ano. svými usneseními. Přesně tak. Jo. Pane Bašto, jako jmenuje se to parlament, ale má to náběh k totalitě. Ano, já bych řekl, že to nemá jenom náběh, že to už je totalita. Pane Bašto, co říkáte na to, že při volbách, amerických volbách, mám na mysli prezidenta Trumpa, takže tam řval americký sluníčkářský mainstream, že byly volby ovlivněny ruskými hackery. Samozřejmě už to bylo ticho, když byly zmanipulované volby teďka poslední v loni v listopadu
a prezidentem se stal určený, kdo musel, to znamená Joe Biden. Teď byly volby v Ruské federaci, které samozřejmě vyhrála strana podporující prezidenta Putina, a už se ozvaly hlasy, že ty volby byly zmanipulované, přičemž ruská strana vydala prohlášení, že tam eliminovali a zachycovali s velikou spoustu hackerů, kteří se snažili ovlivnit ty ruské volby, a 80% z nich bylo ze Spojených států. Já bych to trochu opravil, aby jsme byli korektní. Tak jako bylo to tak, že ty hackerské útoky vedly na ústřední volební komisi, která sčítala ty hlasy. Čili oni neovlivňovali volby v neovlivňovali volby v těch jednotlivých městech. Oni se soustředili rovnou na ústřední volební komisi a ze Spojených států bylo rovných 50%, ne 80, ale 50%, ale těch dalších 20 bylo, myslím, z Kanady, a takhle něco bylo ze Severní Koreje a takhle to vypadalo. Je o tom jako poměrně dost napsáno s přesnými údaji, ale jako já se v tomhle stotožňuju s Ivanem Davidem, který napsal komentář, že teda Američané, kteří mají velmi problematické volby posledního prezidenta Joe Bidena, tak se odváží kritizovat Rusko, že tam došlo ke zmanipulovaným volbám. Jinak jako samozřejmě, že výsledky ruských voleb by stály za komentář, protože tam do státní dumy se dostalo 5 politických stran. 49,5% mělo jednotné Rusko, které je označováno za tu proputinovskou stranu, ale skoro 20% získala komunistická strana Ruska. To už dlouho nebylo. To tedy znamená, jako já bych si to překládal tak, že je jako teď na jednotném Rusku a na prezidentovi, aby poněkud se začali snažit urovnávat ty sociální věci, protože i v Ruské federaci ten COVID jako způsobil poměrně dost problémů s ekonomikou. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer. K vašemu hovoru o islámu bych připojil, že jsem před pár dny viděl takovou anketu na ulici, kde si v Turecku, kde byli osloveni náhodní kolem jdoucí muži ve věku cirka 20 až 35 let. A 10 z 10 jich na téma jiné víry než muslimské odpovídalo. Nevěřící psi je třeba zabíjet, podřezávat, prostě hubit. Jiný říkal, zabil bych je a tak dále. Toto tedy Turecko neustále vyvíjí tlak na přijetí do Evropské unie. Jaký máte názor, pane Bašto, na hrozbu, že by Turecko bylo přijato? Přijato. Děkuji, Jirka z Pardubic. Já ten dokument, tu anketu viděl taky, ano. Já ji viděl taky, a jako kdyby pod nějakou, kdyby se jim povedlo udělat podobnou anketu třeba v Paříži nebo v Marseille, tak by ty výsledky byly téměř stejné. Takže není to dáno jenom tím Tureckem, je to prostě dáno tím, že v tom Koránu stojí naprosto jasně, pokud jde o ty nevěřící, zabijte je, kdekoliv na ně narazíte. No.
Ano, takže jako oni jsou, takže pravověrný muslim vám na tuhle otázku jinak ani odpovědět nemůže. A nesmí. Bohužel a nesmí. Jako bohužel někteří z nich se to snaží tyto principy uvádět i do praxe. A pokud je o vstup Turecka do Evropské unie, tak jako asi by neprošlo, to je první věc. A druhá věc je, já po zejména pak po tom, jak jsme se bavili o té Francii, o těch dalších věcech, tak si zas tak úplně nejsem jistý, jak dlouho ještě Evropská unie vydrží. No, já si taky myslím, že Evropská unie bude se rozpadat na vnitřní rozpory. A jinak o té Paříži, pane Bašto, my jsme byli v roce 2014, což bylo ještě před migrační krizí v Paříži. A jednou jsme se, bydlili jsme na kraji Montmartre v takém hotýlku a jednou jsme se, jeden večer jsme se zapomněli u Eiffelovky a jeli jsme okolo 10. hodiny metrem do toho hotelu. A můžu vám říct, že jsme se ženou neměli vůbec dobré pocity, protože jsme jeli tím novým metrem, než se přestoupovalo na to staré. A to nové metro je tvořeno z asi ze 4 až 5 vagonů vzájemně propojených, takže vidíte do celého toho vlaku. A my jsme tam byli v těch 10 hodin večer v tom metru jediní dva lidé bílí pleti. Ostatní byli Arabové, černoši. A můžu vám, a bylo to před migrační krizí v roce 2014, a můžu vám říct, že jsme neměli dobrý pocit, protože se na nás koukalo takových 200-300 lidí a nic se nám nestalo naštěstí, ale byli jsme hrozně rádi, že jsme z toho metra vypadli takhle večer. Ano, ano. To je jako realita těch velkých měst. Že... A to bylo před krizí v roce 2014. Dneska bych tam už do Paříže, abych se vám přiznal, pane Bašto, nejel. Tak další dotaz. Zdravím. Kdyby všechny práce byly dobře placené, nepotřebovali bychom pracovníky ze zahraničí. Český lid je pracovitý. Můj názor. Přeji krásný večer všem. Radka. Tak, pane Bašto. No, jako já jsem v tomto trochu skeptičtější. Já taky. Protože prostě jako nikdo rukama moc dělat nechce. Tady se vžilo takové povědomí, nebo taková pověra, nebo já nevím, jak bych to nazval, že prostě práce rukama je něco ponižujícího a podřadného. A taky si všimněte, že ubývají naprosto nezbytné profese, jako třeba instalatér, elektrikář, zedník. Něco je dáno tím, že prostě došlo k tomu stěhování národů, kdy ti schopní řemeslníci od nás šli na západ, protože tam jsou líp placen, na jejich místo přišli jiní z toho východu, ale hlavně se podívejte, kolik jako je, jak vypadá dnes učňovské školství. Ano. Tragédie. Ale na druhou stranu, já jsem byl, já teďka už nechodím do IKEA. My jsme do IKEA chodili nakupovat nějaké ty věci, ale od té doby, co IKEA úplně nepokrytě podporuje tu duhovou vlajku a to LGBT a nevím, tyhle ty zrůdnosti, tak jsme se ženou zařekli, že do IKEA nakupovat nebudeme. Ale když jsme tam ještě chodili, tak jsme si všimli, když jsme tam šli na ten oběd, že tam ty pracovnice, které uklízejí to použité nádobí, jsou jenom Ukrajinky. Jenom Ukrajinky. A já jsem se potom bavil s jednou mladší ženou, úplně náhodou, a ona mi říkala, že se ucházela o tuhle tu práci, protože byla nevzdělaná, a bylo jí řečeno, že Češku IKEA nechce,
protože by za ní musela platit IKEA 7 sociální a zdravotní pojištění, což za Ukrajinky nedělá. Proto ty Ukrajinky jsou pro ně jako pracovní síla mnohem levnější než Češi. Není tohleto, pane Bašto, taky jeden z důvodů, proč je tady hodně nezaměstnaných a nechtějí být zaměstnáni u těch v podstatě nízkopříjmových profesích? Takže v tomhle je jako taková, jsou to záležitosti, které odporují našim zákonům, to se občas prolákne. Jako poměrně nešťastně, ale v zásadě v principu měli pravdu, poměrně nešťastně to udělala Maláčová s tím Stropnickým, kdy se šli, jako šli na, s někým na tuhle kontrolu. To tady chybí a jak říkám, ten jako odešlo 300 tisíc pracovníků, takže teď je prostě čas udělat to znova a pořádně. S dodržováním všech zákonů a předpisů, aby k něčemu podobnému nedocházelo. Jinak je naprostá pravda, že dneska sehna zemesníka je téměř nadlidský úkol. No, mě to připomíná takový izraelský vtip, nikoli nedá se říkat, že židovský, protože to je opravdu izraelský, kdy je tam takový dotaz, jestli víte, jaký je rozdíl mezi spasitelem nebo mesiášem a instalatérem. No, nevím. No, spasitel jednou přijde. No, ano, ano. Jasně. To je pěkný vtip. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, pobavili jste mě, tady Jana. Pane Kapale, chtěla bych v něčem s panem hostem nesouhlasit. V Německu jsem měla jako rodinu. A dlouho jsme se tam nemohli dostat, tak se říká, pak když jsme tam přijeli, tak já jsem tam pomáhala, protože teta ze strýce už byli lidé v letech a byli takový živelní, ale já jsem prostě nevydržím nepomáhat, tak koukala jsem ven, pomáhala jsem umýt okno a tam byla nabídka práce. A protože oni žili ve čtvrti v Kolíně nad Rýnem, takové luxusní, a já jsem prostě tak zahlaškovala s tím strejdou, že bych nemusela tam jenom sedět a že bych si tam mohla přivydělat, bylo tam ukázán viděli. A ona to řekla, no tak to bys mohla tak zkusit, to bys viděla, tento už by se tady nikdy neobjevil. A já jsem říkala, proč? Tam byly tak přísné kontroly, dokud nebyl zaměstnaný Němec, tak nesměli nikoho vzít. 50 tisíc marek byla pokuta, nejnižší. Pokud by se zjistilo, že se to opakovalo, tak byly pokuty likvidační. A mám přítelkyni, měla jsem přítelkyni, která si vzala Rakušana, odstěhovala se s ním, měli děti a ona tam byla bez práce. A on dělal v tankštele někde v Německu, aby si vydělal, ona ho následovala a chtěla práci. A bylo jí řečeno, sekretarin, protože ona uměla německy, chtěla dělat sekretářku. A bylo jí řečeno, že by rádi přijmuli, ale že je limit. Dokud nebudou zaměstnaní, nebo budou nezaměstnaní Němci, kteří by tuto profesi mohli vykonávat, nepřipadá v úvahu, aby někdo zaměstnal. A kdo nepřijal práci, tak nedostával podporu, prosím. Ano? Bylo to přísně sledované. A já si myslím, že nebyl by problém, aby se zrušily agentury a lidé, kteří sem přicházejí, byli pod přísnou kontrolou vedení. Za prvé, lékařské ošetření zkontrolovat, jestli sem nepřichází nemocní, protože se sem vozí tuberkulóza a jiné infekční choroby. Potom následně zaměstná na dobu určitou a po té době šupity dupity zpátky. Po určité době, ale aby nad tím byla kontrola. Tady je to jak holubník a tady samozřejmě, že naši lidi, proč by dělali, no už může mít vysokou podporu a udělat to za něj Ukrajince, nebo někdo, kdo dělá daleko méně a pokud se mu to nelíbí, tak řekne, tak můžeš vypadnout, přijde on. A takhle se jedná, to bohužel, to je takový jakoby ten pseudokapitalismus, že? Takže toto ne. A můžu říct, že z této zkušenosti vím, že se to dá ohlídat, ale museli bychom chtít. A to tady jako nehrozí. Takže ještě další věc k těm infekčním chorobám.
na infektologii. Lékař řekl mi kamarádce, která dvakrát onemocnila po sobě černým kašlem, že to je dar za demokracii. A když se teda jako opáčila, jak je to možné, on řekl, nechoďte nakupovat, nedržte se nikde. No ti, co sem přijedou, tak ti to sem vozí. My jsme v životě černý kašel. Já nevím, x roku neměli tuberkulózu, taky ne, teď nám to tady veselé kvete. A je to tady, jo? Takže co? A stojí to zdravotnictví nemalé peníze. Nic se neděje. Potřebujeme nějaké politiky, kteří by se tohoto ujali. A rovněž neziskovkám žádný peníze. Žádný peníze. Pokud chcete v tomto směru být dobří, tak požádejte lidi, ať vám pomůžou, nebo si na to vydělejte, ale rozhodně z rozpočtu žádný peníze. Žádný, ani korunu. Já bych jenom dodal, paní. Máme to v programu. Jenom bych dodal. Když by to, nesmíme, když byste to prosadili. Nesmíme brát neziskovky do jednoho, házet do jednoho pytle. Jsou tady neziskovky. Je málo, pane Kapale, těch dobrých. Těch je opravdu málo. Není, málo. Je jich hodně. Je jich tady hodně, opravdu hodně neziskovek. Vemte si, že třeba taková neziskovka jsou dobrovolní hasiči. Ty dělají no, hodně. To promiňte, to jako, pokud jsou to dobro, to jsem jako, to šlo trošku mimo mě, v tomto směru jsme na jedné lodi. Já mluvím o těch neziskovkách, politických. Které... Ano. To se to musí říkat politicky. Pardon, to prosím, omlouvám se, jako v tomto směru ani koruna. Ano, ani koruna. Politickým jo, naprosto tak, souhlasím, ano, ale ano. Máte tady třeba zahrádkáře, kteří dělají z neúrodné půdy, dělají krásné ano, zahrádky. To, jo, to jsou taky spolky, neziskovky, všechno to je neziskovky. Tak já bych to politické. Oddělil třeba spolky a neziskovky a politické, ale třeba vám řeknu, že jsem měla informaci, že 380 neziskovek je na pomoc migrantům a na pomoc romské menšině. Můžete mě říct, když tady migranti nejsou a za 40 let, co tady existují, se nestalo vůbec nic, žádná změna. To je ano. Tak. A kam ty peníze jdou? Proč nedělají účetnictví a nejsou pod kontrolou? Proč je 50 tisíc na taxíky? Jaký taxík? Protože, jsou, prostě... to, protože no. jsou to podvody, přesně ale tak. Tak, necháme panu Bašta a pana Baštu odvod. Naschledanou, dobrou noc. No, tady k tomu téměř není co dodat. Že jo? Já jsem říkal, že tyhle věci řešíme v programu SPD, který vysvětluje, že mimo jiné se nepočítá s tím, že by politické neziskovky měly být financovány ze státního rozpočtu. Ano. Jako ať je financují ti, kteří je chtějí. Nikdo nebrání nikomu, aby je teda podporovali svými penězmi. Ale jako proč by je měly ty politické neziskovky, proč by je měly vlastně financovat všichni daňoví poplatníci? A na druhou stranu by tady bylo, jako už to z SPD dávalo několikrát ten návrh, aby tady byl přijat návrh zákona, jaký funguje od roku 1938 ve Spojených státech, zákon FARA. Potom ano, je to přijato o neziskovkách. Zahraničních agentech. Ano, zahraničních který agentech. Mimochodem funguje taky v Maďarsku a v Rusku. V Ruské federaci. A ku podivu i v Turecku. No. Takže tohle to by, pane Bašto, se měla snažit SPD prosazovat ve sněmovně. Ano, ano. Taky bude, že jo. Takže musíme doufat co nejvyšší volební výsledek, protože čím více poslanců, tím větší silnější poslanecký klub. Takže vážení tím přátelé. Tím větší váha té politické strany a tím větší možnost prosadit volební program. Přesně tak. Pane Bašto, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Přeju vám do voleb hodně úspěchů, ať se tam dostanete, protože moudrých lidí, slušných lidí ve sněmovně je potřeba jako soli. A takže vám moc a moc drží Svobodné rádio palce a pěsti a doufám, že to spolu potom oslavíme. Tak a já bych jenom na závěr ještě chtěl apelovat na všechny posluchače Svobodného rádia, aby šli k volbám. Jako protože když k něm nepůjdou, tak vyhrají ti, které oni nechtějí. Přesně tak.
Takže ještě jednou děkuju, pane Bašto, držíme palce a přejte. Já děkuju taky a někdy po volbách zase naschledanou, naslyšenou. No možná, že to bude ještě před volbami, uvidíme. Uvidíme. Já bych se když tak čas ozval. Takže to by bylo všechno. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se s váma taky loučím. Předám teďka po písničce vysílání ze studia Beta do jiného studia a jenom upozorňuji, že zítra ve čtvrtek budu od 17 hodin číst další pokračování knížky Nemrzačte naši historii, kde je jeden z autorů právě i teď přítomný Jaroslav Bašta, a od 19. hodiny se budeme zabývat návštěvou papeže na Slovensku a vůbec církevními záležitostmi s biskupy Metodějem a Timotejem. Takže vy, kdo byste měli o toto téma zájem, tak si to nenechte ujít, bude to zítra od 19. hodiny. Ode mě je to všechno a přeju vám dobrou noc.